Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás vítám všechny tady na tom svém představení. Jsou třeba děti, takový ty malý holčičky. To už v pěti letech vypadá jako mají dvacítky. Ty malý holčičky, to už v pěti letech, takový holčičky taky mladí, že prodlužou vlásky, nechtíčky je mlakujou. To je takový ty kupují do značky oblečení, takový ty malý přečančaný barbínky. Tak tam je to Baileys nebo jablíčko. Koukám na vás tady třeba od pohledu, vypadá to takový ten klasický závistivý Čech. Co? Je tady vaše paní Teska, jo? Jsou dětka, se probudí v pondělí, je, to už je pátek. Mami, mami. Přijde do toho do školy, jo. No, já jsem na těláku. Vždyť se nebyl po děláku. Mami, mami, já jsem ztratil penál. A ty prosím tě, to půl rokem je fanu penál.